než půlce Zdeňo, tak mi hekni třeba. Zdeňo, počkej, to veze jako prase. Jedu sáňkama jenom. Chytí se to sem tam nebo moc ne? No, pičo, už to napříč cesty, ty vole. Kouba, řekni Makovi, že Hatule je napříč cesty. No Zdeňo, asi ani nejezdí dolů, protože já jsem se tady úplně zašpal.